Tento příběh bude darován všem ženám, kteří milují a podporují své muže. Ahoj, jsem Jindřich Sidris, zakladatel portálu Lásky plný svět a spolutvůrce klubu Vládce síly. Má žena je to nejlepší, co mě mohlo hned po mé mamince potkat. Protože má žena ve mně otevírá veškerý nejlepší potenciál. Díky ní jsem ještě více láskyplnější a moudřejší a větší muž, sebejistější a dokonalejší. Když vedle tebe, Terry, usínám, tak si někdy připadám tak vděčný a jsem tak vděčný a připadám si úplně tak jako sedmém nebi, protože jsme opět spolu prožili ten nejkrásnější den, kdy opravdu jej žijeme podle nejvyšších hodnot a opravdu jsme takoví. Právě vy ženy dokážete předat vašim mužům tu největší moudrost a lásku. Je to ve vás. Dělejte to. Muži jsou dobyvatelé, jsou stateční, ale také někdy jdou příliš rovně. A vy jste ti, kteří určují cestu muže, kteří pomáhají, aby našel tu lepší cestu a aby lépe viděl, lépe cítil a vnímal. Naprosto miluju, když dokážete právě vy, ženy, pochopit okolní svět. Například který, když pláčou děti, tak který jenom za nima přijde a řekne chápu tě. Čím ti můžu pomoct? Ale to je takový rozdíl oproti tomu, když koukám na jiné rodiny. Když se rodiče rozčilují, co to zase ty děti chtějí. Ale který jde, obejme a pomůže. A děkuju, že jsi mě to naučila také, protože díky tomu jsme ještě lepší rodina, láskyplná. To neznamená to, že by se děti nebo dospěláci nerozčilovali. Protože ona je to zábava se rozčilovat a také je to v nás, to ten prožitek tohoto hmotného světa. Ale s tím pochopením a poznáním a s láskou to jde mnohem lépe. A hlavně jsme v bezpečí. A opravdu si více rozumíme a dokážeme jít do mnohem větší hloubky. Kdo neznáte moji ženu, tak je úžasně energická a zároveň velmi strategická a analytická. Přesto je dost odvážná na to, abyš se mnou šla do pralesa v Malajzii, aby byla celá odpihavic, aby vlezla do jezera, laguny, která je uprostřed pralesa a vůbec nevíš, co je tam za ryby, jak je to nebezpečný, nebo co to tam všechno v tom plave, ale ona tam vleze. A to pro mě, jako pro toho muže, byl největší důkaz, že už jsem od dětství věděl, že si vezmu takovou ženu, která se mnou pojede do pralesa a tam jí požádám o ruku. A to nikdy nikdo nevěděl. A až Terry to se mnou zvládla a opravdu se v půlce pralesa položila do té vody a já jsem jí tam mohl požádat o ruku. Bylo to nádherné z té laguny hýdat ten prstýnek a vidět štěstí v očích. A i štěstí u mě v očích. Jen to, že teď se to opravdu děje, že jsme se našli. Ti, kteří se chtějí milovat, podporovat, rozhodně si nechtějí ubližovat. A jsme natolik pevní, že dodržujeme tyto pravidla a dokážeme se o tom popovídat, až jdeme dále. Znovu se vrátím k vám, ženy, co máte partnery. Když váš partner je někdy naštvaný, anebo jednoduše nepochopitelný a nadává, tak on si to v tu chvíli musí zpracovat. Jste šťastné vy, když muž přijde
a řekne jenom, miláčku, pojď mi s ním pomoct. Nebo dokáže pochopit a poznat, že udělá něco špatně. Někteří muži toto ještě nemají tak rychle zpracované a přijdou někdy déle. Ale víš co? Všichni muži to víme, co děláme dobře a co děláme špatně. Teď jenom otázka času, kdy si to uvědomíme. Stejně tak jako vy, ženy, ale vy tam máte v sobě právě ten klid a lásku. A teď naposledy, co se stalo, takže mi Terry dala přívěšek, charismatický přívěšek, nádherný. A Terry moc často nebývá úplně romantická. To spíš já jí dávám do těch situací, kdy dostává květiny a romantické situace. A teď mi to darovala právě i Terry. A já ti za to moc děkuju, protože ten pocit, kdy jsem si mohl jenom otevřít, víš, takovou tu, ten sáček, takovou spíš tu krabičku a tam jsem uviděl od tebe právě ten krásný dárek. A jak ty jsi byla u toho roztomila a přesně si věděla, že tak je to propojení těch dvou duší, té krásné chvíle, kdy před sebou nemáme žádné tajemství a můžeme jakkoliv reagovat a cokoliv si říci. Tak tím chci říci, že je to velký dar, který jsem do této doby ještě úplně nezažil, až s tebou ji zažívám. A tím chci inspirovat všechny muže, kteří teď sledujete toto video. Buďte naprosto otevřený ke své ženě. Protože když najdete tu ženu, která to zvládne, tak je to správná. Já jsem se vždycky bál ženám říct pravdu, protože jsem vždycky měl ženu takovou, že když jsem něco pokazil, tak mi to pěkně vyčetla, anebo mi to omlátila o hlavu zpětně někde jindy. Ale našel jsem ženu takovou, která vždycky jenom řekne, jenom chápu, je to v pořádku, pojď, zvládneme to lépe. A já se díky tomu nebojím své ženě otevřít. A že samozřejmě, že dělám chyby, je samozřejmě, že dělá chyby naprosto každý člověk. A je důležité mít takovou partnerku, s kterou jste oba dva lepší a oba dva jdete stále nahoru a jste lepší. A věříte si do nitra, do esence života. A nyní teď pro vás všechny ženy. Vždy chápejte, buďte chápající a láskyplné. Protože když se vám muž svěří, tak vždy je to kvůli tomu, že chce být lepší a že udělal něco špatně. Stejně tak, jako vy se svěřujete nám a my to také chceme ustát, chceme to zvládnout. A tam se dostávám k tomu, že právě když ženy se svěřují, tak muži, my bychom měli být pouze potichu a jenom ano, ano, miluji tě, miluji tě. A když se svěřují muži, tak muži potřebují pomoc a potřebují se o tom popovídat. Je to velké štěstí být takto v partnerství, v lásce a jen si to, přátelé, užívejte. Pojďte se tedy o tom popovídat, pojďte psát komentáře a ať se třeba na tom můžeme potkat i příště, ale já budu tady pod tím videem s vámi komentovat, protože toto je mé oblíbené téma. Partnerství velmi otevírá ten největší potenciál každého člověka, kdy se cítí v bezpečí. A proto máme okolo sebe tým, kde si můžeme říct naprosto vše. Je to pomalu spíš jako partnerství, rodina. A právě proto vše, kde se my můžeme setkat, se vždycky naprosto věříme. A jsme v těch nejvyšších silách. A jdeme vždycky za tím nejlepším možným výsledkem, co tam může být. A vždy jsme k sobě jednoduše upřímní a v té lásce. Takže pokud může pomoci toto video a inspirovat i tvé přátelé, tak jim je nezdílej, ať to tady spolu vytvoříme. A pokud se někdy uslyšíš se mnou, tak si to pojď užít. A pokud se uslyšíš starý, tak také. Je možné, že se uslyšíš s podporou Lásky plného světa, kde ti zvedne telefon Michaela a Karatura, nebo naši přátelé Miloš a Rachel. A víš, to, co tady chci předat, je ta velká vděčnost za to, že jsme tady
jedna velká rodina, co to dokážeme užívat a co dokážeme být lepší. A tak buď, jestli jsi muž, tak buď ještě lepší muž pro svou partnerku, protože ona chce mít toho lepšího partnera. Ona chce mít samozřejmě toho, kdo zvládá ty těžké situace, ale zvládá i ty dobré, i ty pohodové situace. A ty, když jsi žena, tak buď milující a chápavá, protože díky tomu budete prožívat opravdu láskyplný svět. A věřte mi, stojí to za to. Jsme spolu se ženou 24 hodin denně a stojí to za to. Je to sen. Je to fantazie, která je reálná. A můžeš to prožívat a věřím, že to prožíváš i právě teď ty. Tak pojďme se tady potkat, jo? Ahoj.